Tak uvidíme, jestli to vyjde teďka. Ale začínám si myslet, že to dobytí Zlatý arény asi nebude úplně nejjednodušší. Ale jelikož se mi to už párkrát povedlo dřív, tak snad se toho ještě dožiju. No. Vyhrál 4x, prohrál 2x. To bych mohl vyhrát. Pokud mi budou chodit normálně many a vůbec všechno, aby to neměl být problém. A zase mi přišla jedna mana, takže už čuju nějaký problémy. No, on si vyloží 5 man, ještě tamhle to. Já jednu manu a nic. Zase nic. Ale aspoň nemá zatím žádný příšery. No a já začínám vyhazovat karty. Kterou pak vyhodím, už jsem to zase. No, touhle bych mohl sestřelovat příšery. Touhle bych mu mohl zničit. Ale pak touhle zbraní můžu taky ničit, takže tohle to asi zahodím. Tohle to no. Hlavně ať nic nevykládá zatím, ať mě nechá rozjet trochu. Ještě jsem se pořádně nerozjel za celou tuhle sérii. Mana, dál. Je, už zase začíná. Enchantnout si můžu něco, nechci. Štít, zatím nechci. Takže enchant zahodím, ten nepotřebuju tady. Aspoň myslím. Co to má asi nějaký healy, že jo? No jo. 5 healů. 5 HP. Mana. Ještě žiju, dobrý. No a ještě poisony mi bude dávat. Tak to ne teda. Tak to si dám štít. Pak si dám lízadlo. Tak. Zatím dobrý. Teď si potřebuji líznout. Tak. Manu, tak. A potom ještě štít do zásoby. Tak ne, ale můžu to vyložit, mám dost man. Poison. Ten poison funguje pěkně na tyhle naštvaný příšery. Že on útočí teďka místo jednou asi 4x, takže mu to 4x ubere za poison. No. Něco zničím, jen tak pro srandu, tohle do mě klepe. Poisonovat ho nebudu ještě, vyložím si tuhle zbraň. No a jdem dál. Jo. A já potřebuji 2 many, abych mohl střílet. A to samozřejmě nemám, takže si líznu kartu. Mana. Skopíru si jeho kartu, to bude nějaká zelená. Mám 5 man. Tohle mi ubere 2. No, risknu to. Hele, pojizňáka, tak toho hned vyložím. A že bych ho pojiznul? Ještě ne, a to. A ještě počkám. Jo. Takže podíváme se, co je další karta. Štít, pěkně. A mám na něj i many, tak to jo. Tak to si ho nevyložím. Následně ničit mu nic tady nepotřebuju, tím se jenom léčí. Má 200 životnosti. Otáčet mu útok taky zatím nepotřebuju. Poisonout ho můžu, no ale mohl bych ještě počkat. No já ho poisonu. Tak. Třeba pochcípá, než mi dojde štít. Jestli jich nevyloží zase ještě jednou tolik. Mana. Další kartu si kouknu, zase mana. Jeho kartu si skopíruju. Budu mít jenom 2 modrý. Co on může mít? Něco, co mi pomůže? Nějaký healovač může mít. A ještě ne. Radši budu šetřit modrý many. Ale sestřelím mu
kolik to dělá damage? 3. Tady tomu uberu, protože má 4. Aby brzo chcíp. No a jdem dál. No. Tak, už to prořídlo hezky. On to zase doplní mana. A už to zase s těma manama začíná nějak podezřele. Pomalu. A jistě, teď už mám hodně modrých, takže si skopíruju. Elitní kokotice. Budu tomu říkat kokotice. To je dobrý název. Sestřelím mu pojízdňáka, nebo tam toho pojízdňáka mu sestřelím. A jdeme dál. Tak, podívám se na další kartu. To je jasný. Štít. To jsem měl mít před chvíli, když jich pochcípalo hodně. To by mi hodně nabil. Já se tady healnu na max, nebo se nehealnu, ještě mám dost. Tak se nehealnu. Nebudu se bát. Vystřelím si do něj, takhle. Skopíruji si jeho kartu, mana. Mám hodně modrých, takže vyložím druhý kopírák. A protože mi teďka dojde štít, tak otočím útok. Neotočím. Vyložím tenhle štít. 7 zásahů vydrží. Uvidíme, co udělá. Jestli vyloží nějakou 10 nebo 12, tak tomu otočím útok, aby pořádně healil. Mana. Vyříznu si další manu, no jasně. Takže teď už bych měl mít s manama vystaráno. Žába. Tak si vemu 2 žáby, vyložím je. Už se začínám rozrůstat. Zestřelím mu tohle. Mám zase 7 štítů. No, už to začíná vypadat veselejc. Kolik mám karet? 33, on 38. On si určitě líže po 2, že jo? Zase mana. Teďka mi to ale už moc nevadí, protože tady mám lízátko. Tak, skopíruji si jeho. Healovací zbraň, ale já radši budu střílet. Takže po druhý kopírovat už nechci, takže vystřelím. Zabiju. Jdu dál. 38 karet má. 36, jo. Líže si po 2. Takže to mě za chvíli předhoní, takže na karty snad nechcípnu. Kdybych žil tak dlouho. Tak, healovač, to mě vyhýlí tady ten poison. Tak. Má taky 2 poisony, on si taky vyhýlí. Jo, on to nemá, to bylo moje. Tak nic, tak to má smůlu. Podívám se na další kartu, ale už bych se měl mírnit s těma dalšíma kartama. Že to vypadá na další hru. Takže ukradnu mu. Kolik hýlí tohle? 5. Pokud je zelený, mě by to hýlilo za 3. A tohle by mě hýlilo za 5, protože mám 5 příšer a budu jich mít víc, takže ňam. A co dál? Dál si skopčím jeho kartu, to je modrá, tak ještě teda zelená. A ještě si do těj vystřelím, když už tady nic jiného nemám. A můžu si troufnout tvrdit, že výhra je na cestě. No jo, už se ani nesnáš, už to zdej, zase maná. Ani tyhle many už mě ani neohrozej, jo. Samá maná. Vůbec nevadí. No jo, healič další. A ještě jeden, tak. A ještě ho zastřelím. No a teď už se můžu tady vesele bavit jenom. No to ještě dost healí, takže... No dost. Tady ty 3 jsou mu teďka na prd, protože nemá žádnou příšeru. Takže se začnu nudit teďka, když nemám co zabíjet. Kopírák si vyložím. Ne, další kartu si lízat už nebudu. Nechci chcípnout na karty. Skopíruju si jeho. To je to samé, jako že si líznu něco, ale cizí. 2 žáby. Jdem dál.
On naštval žábu a zničil mi tím štít. To přehnal. Vyložím si další teda. Zabiju mu jí. Tak. Ne, další kartu ne. Skopíruju si jeho. Ježíš, zase tenhle ten. Hýlící kacek. No, takže já ho zahodím. Jdu dál. No. Lízátko. Skopíruju jeho kartu. Mana. Tak ještě dvakrát, ať jich mám dost. Hrnal. A nevím, jestli bych si neměl dát radši tady tu ničící zbraň, zničit mu tamhle ty tři hýly a zbraň. Aby mu to rychlejš ubejvalo. A pak do nich, když něco vyloží, tak nebudu moc střílet, to se mi nechce. Takže radši nic. Budu muset něco vyhodit, to znamená, že ani nic nevyložím, ale já se vyhodím zase tuhle zbraň, tu co má on, 4 hýly už má a ještě 4 packy. Žrací příšera si moc nezažere, ona si všechno vyplejtvá, všechny příšery. Stama, naštváváč, to si dáme na pojízdná, tak a ještě to dáme na kokotici. A ještě to dáme na žábu. Tak. No a jdem dál. Fakt už nebude vykládat. Víč. No asi nemá, no. Jeho blbost. No co já s tím tady, teďka potřebuji nějaký místo. Sakra. Sakra, sakra. Co s tím, tak já se nechci healovat, no tak já se healnu, no, zbytečně. Ale uvolním si místo, skopíruju si jeho kartu, pojzdňák. Takže ještě dvakrát. A jdem dál. No jo, jenže ten parchant, to mi nedošlo. Má tady ten štít. Upgradelej, takže mu to redukuje damage dvouma, takže ty moje pojízdňáky, co mají útok 2, vlastně ho vůbec nepojíznujou. A on mi zničil štít. Já ho zastřelím. Sežrat jsem ho mohl, ale on by mě pojíznul. Štít mám tady ještě tenhle, ale nejdřív se podívám, co má on, manu, takže si ještě vemu. Tím mám se se zelenýma manama vystaráno, 20 karet, on taky 20 karet. Dám si sem tenhle štít, který ho bude pojznovat a zároveň redukovat damage o jedničku. Kokotice, ta ti nepomůže, no se pojzneš ještě víckrát teď. Tak já mu ji zastřelím. Nezastřelím. Já mu ji sežeru. Takhle. Tak. Skopíruji si manu. Nechci už many jeho. Jdem dál. Kdybych si vzal tamhle tu zbraň, tak bych mu zničil healy. Já bych se chtěl dožít konce s plnou životností, jestli by to šlo. A k tomu mu musím zabíjet tyhle ty. Sežráno. A hele, heal. Tak si skopíruju. Tak. A já si tu zbraň nasadím, ať je sranda. On už těch příšer moc mít nebude. Akorát když vyloží pojzňáka a já ho sežeru, tak mě nakazí žrací příšeru. No. A co se dá dělat? Jenže mu za chvíli dojdou karty. Takže já mu začnu ničit tohleto, zbraň. Many má, nechci je. A za chvíli budu mít 75 hnědejch.
Takže si doplním životnost. Vyložím. On musí ho vyložit. Prostě ne. Tak já mu ho sežeru, no. Co se dá dělat? Dostal jsem poison. A... Sakra, zase nemám místo. Takže zničím mu zase zbraň, protože si dal novou. A zahodím tady to. Ničit skilly nepotřebuju. Potřebuji mu zničit healy. A nebo počkat tak 5 kol a on chce jít už na karty. Co to udělal? Takže se pojznul. Jo, a on můj štít. No. Takže zničíme zase zbraň. Otočíme útok pojzňákovi, aby mě nepojznoval. Sežeru kokotici. Skopíruji si jeho kartu, to bude mana. Ne, žába. Takže jo, tak to si skopčím víckrát. Tak. A to je zatím asi všechno, jdem dál. Teď mi budou chodit všechny, ty už mám 70 mam hnědejch. Zničím mu tohleto. Ještě jich má 5. Potom sežeru mu tohleto, žábu. A zahodím tuhletu zbraň žlutou. Má jenom 6 karet. Sakra, on mě stejně pojznul, když měl otočený útok. Sežeru žábu. Zničím healování. Skopíruji jeho kartu. Naštvávač. Zkusím dát tomuhle, jestli se to vůbec vyplatí. Nevím. Když má ten štít, který je redukuje za 2. Jdem dál. Je teď už je jistý, že ho asi neuklepu, že chcípne na karty. Takže... Mana. A mám 75 hnědejch, takže použiju doplnění. 174. A ještě počkám do dalšího kola, aby se mi to asi načetlo. Zničím mu jeden heal. Nic mu nesežeru. Skopíruju si kartu mana. No jdem dál. Ještě že ten poison mi ubírá v jeho kole. Jinak bych nemohl dokončit hru s plným životem. Takže doplníme. Doplníme. 387 HP. Hodím si štít tenhle, kdyby se něco stalo, aby do mě nemohl zobat. Zničím mu heal. Healnu se do maxima. Ještě se podívám, co má za kartu. Žáby. Healnu se. A teď lízne 2 karty, ne? A zůstane mu 0 a ještě jednou bude hrát, jo. Tak to jsem nevypočítal. Tak to je blbý, to je škoda. Teď už se nehýlnu do maxima. Sežeru, zabiju, skopíruju, neskopíruju, protože nic nemá. Tak mu aspoň něco ukradnu. Tady ten heal, nebo tenhle, tenhle. To je jedno. Healnu se do maxima minus 1. A vyhrál jsem. Mám 0 karet. Jo, heallo mě to. Takže jsem vyhrál 646 elektrum. To jde. Zatočíme si. Nic. Po druhý. Jde. O, kartička. Ještě 10 dalších elektrů za první 2 stejný.
A naposled? Nic. No ale první hra. Jo? Tak to má vypadat.